Kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a vidíte, že jsem zase jednou doma v trošku jiném záběru a to je to proto, že teďko jsem úplně neměl čas natáčet, ne že bych se na to vyprt, ale prostě jsem fakt nestíhal, makám od rána, když mám volno, tak od rána do večera, když jsem v práci, tak po práci vzadu na zahradě a na poli, protože začalo jaro samozřejmě, bude se sázet, no kdo je z vesnice, tak to zná a jsem si řekl, že vám otočím aspoň něco takového malého, než se konečně dostal někam ven. No a tak teda vám natočím, jak jste pochopili podle názvu, věci, které se do videa nedostaly. To znamená věci, které mám, i jste je třeba viděli. Ale video ne, že si nezaslouží, ale nedostali se tam. To znamená, když jsem o tomto video točil, tak ty věci, dejme tomu, byly moc krátký, to video. Mělo by třeba 3 minuty. A to je samozřejmě k ničemu, že jo. Nebudu vydávat 3-minutový videa, protože by z toho člověk viděl minutu, nějak podle toho průměrního. A hlavně by to nebylo až tak zajímavý jako ty delší videa. Tak jsem se rozhodl, že to takhle sloučím všechno do jednoho. Většinu z těch věcí už jste asi viděli, něco z toho jste na mě neviděli, protože to třeba je moje, víš, ta bunda. Ale je to moje, ale dostala to ode mě žena, protože mi už to dávno není. No a teď si to teda všechno ukážem. Takže, já začnu tady od té bundy. A to je teda pracovní bluzy. A to je teda pracovní bluza vzor 92. A mám ji, já už ji mám od, možná, no stejně dlouho, jako mám vlastně britský smok. Komando smok. DPM-kovej. Takže stejný počet let. Taky už je to dost dlouho. A jak bych ji teda popsal, je to teda bavlněná bluza z pracovních maskáčů, vzor 92. Měl jsem k tomu i kalhoty, ty přišly nevím kam. Kšiltovku, tu jsem měl jenom chvilku, tu jsem pořizoval Pratkánovi, to je ten, to nosí taky. No a teď si teda povíme něco málo o tom. Jsou různý modely, některý neměli tady tu gumu na stažení u pasu, jiný tu gumu měli, to už vypadalo jako maskáčový monterky. Má dvě kapsy náprsní, a nad pravou kapsou má velkro. Je na knoflíky, není k ní moc co povědět, jako je to super věc, ale bohužel v mojí velikosti se sehnat nedá. Což mi trošku mrzí, protože bych je chtěl taky, se mi ten maskáček hrozně líbí, ten barevný vzor. Jakože takovej, není agresivní, no prostě tak. Takže bluza vzor 92, ta si video, ne že nezasloužila, se do videa nedostala, protože ji právě nosí žena. Já ji nemůžu nosit, jelikož mi není a říkal jsem si, že to nebudu krást, ale teď jsem si řekl, že to k tomu přidám, když už jsem doma. To další věc, která se do videa nedostala, nebo dostala, ale nemá vlastní video, tak je to ta maďarská armádní pánev, kterou mám chvilku. Zatím jenom. Viděli jste ji na mým prvním grilování. Dělal jsem na tom tu směs, co jsem vařil, smažil, ten špíz bez špízu. A už jsem na ní dělal několikrát, je to super. A mám na ní přidělanou takhle přes s paracordem karabinu hliníkovou. Mám to zavěšené na alici nebo na miltechu, na asaltu. Fakt super, takhle kombinace k nošení normálně někam ven. Tak. No, já si tady popoběhnu, teď jenom pár drobností. Další věc, tak je tuhle ta rakouská BH-čková felčapka, která teda se do videa nedostala ještě vůbec, ale jelikož musel bych mít komplet, ten se sehnat taky už skoro nedá, to už píše, že jenom moleskiny a BHčko už se sehnat nedá a když, tak stojí strašný peníze, takže mám takhle tu čepku, protože se mi líbí ty olivové čepice, je to ten typický německý střih, to znamená, že když se to nasadíte správně, tak máte takhle vršek té čepice, to čelo, tak máte hodně nad hlavou. A víc bych tomu asi neřekl, je to velikost 60, stejně vidíte, že jsem malinko trhla, protože je to taková neúplně kvalitně šitá věc, ale je to originál. Jo, má tady vepředu kokardu rakouskou. Vlastně stejný čepice se s německými kokardama používá německá armáda, je to vlastně nulový rozdíl mezi tím. Tak, další takový kamarád, který si video ne, že nezasloužil a zase ho nedostal, ale viděli jste ho taky, myslím už, tak je tu ten Fox Tramp. Je to zavírák, já ho mám jako, už do práce stál mě 60 korun, budu si kupovat víc, nebo ještě minimálně jeden nebo dva. Jeden si dám do auta a jeden budu nosit normálně v batohu nebo v kapse. Tu ten budu nosit zbrašně do práce.
protože je takový ideální, lehoučký, nějak moc nezabere místo a funguje. No a poslední taková ta drobnost, tak vidíte, že jedna je úplně fungl nová, tuhle ta fungl nová není, až tak už je to použitá, ale umyl jsem ji pořádně potom, tak jsou tyhle ty jehlice, teleskopický, nebo jehlice, vidlice teleskopický na opejkání. A to jsou teda z oby, jedna už je použitá, tuhle ještě ne, ta je ženy, ale já ji teda už zkusil, jenom tak jako lehce, pak jsem ji pořádně očistil, aby se měl naleštěno na to video, to vypadá vůbec, ale super věc, jako myslel jsem, že jaká je to kravina, ale zjistil jsem, že je to celkem praktický, dá se to využít na dost jiných věcí, samozřejmě. A já to sebou nosím jednu batohu, kde nezabere to skoro místo, je to lehoučký. A myslím, když si jako chci někde udělat to, a není kde bych si seknul vhodný klacík, mám tohle, stačí mi to. Tak. No, teď už se dostaneme k věci, kterou jste viděli určitě ve videí ze začátku. Bohužel jako už jsem z kalhot vyrost, ale bundu nosím furt. A jedná se teda o tuhle ten komplet multikamu, nebo jestli myslíte, že to je multikamo, není. Je to takzvaný Scorpion, neboli operační kamufláž. A je to teda ACUčková uniforma v opkemu, to znamená vlastně multikam, ale trošku jiný. A tyhle se poutá taková zajímavá historka, je to originál Amerika. Pro dosvědčení vám tady ukážu tohleto. To je repelenták, to chci. Tady někde bylo, tady. Tady můžete vidět, že to není jako žádná jako úplně kopie, je to certifikovaný originál, tam píšou. Tady, to originál. A je to teda dovežený přímo ze základny nějaký tamhle na Blízkém východě. Neptejte se mě, jak se to ke mně dostalo, já to dostal od státy, ten to dostal od jinut, prostě takhle se to podávalo, nevím. Ale je to teda typický ACUčko, takže k tomu normálně něco řeknu. Má to vlastně, tady to má velký velkro na nášivky, určitě to všichni softňáci a podobně znají. Pod tím je malá kapsa na zip, šikmý menší kapsy na prsní, telefon se mi tam třeba nevejde tenhle. To samé na druhé straně, jmenovky, všechno možný. Nevím, k čemu je ten černý čtvereček, to by bohužel nikdo vám to upřesnit. No a kalhoty, taky originál, přímo k této bluze, jsou trošku víc obnošený teda, protože samozřejmě se klečí a tak podobně. Opět střih ACU. A to znamená kapsy na stehnech, bez dělení, kapsy normální, kapsa na zadeli, průvleky na opasek, opět můžu ukázat, že to je origoš, když to tady někde bude teda ten tištěný flek vidět. Tady zase na kapse můžu ukázat, to je origoš. No a poklopec je samozřejmě taky na knoflíky, bohužel mi nejsou, ale dávat je pryč nebudu, protože je to přece jen docela rarita, originál, který zažil jako my si někde na Blízkém východě, tak neseženete. No, tak a to by bylo teda tak nějak všechno z toho, co jsem vám teď chtěl ukázat, z toho vybavení, který se jako do videa vlastního nedostalo. A samozřejmě u některých těch věcí se může stát, ještě tomu vlastní video třeba dotočím jednou, ale už ten třeba operational camo, ten škorpík, tak mám zkoušený. Točil jsem ho několikrát, pokaždé to vyšlo na 5 minut, i s povídáním nějakým z kamopedie. A nebylo to nic záživného, protože jsem tady stál, takhle jsem měl pověšený na skáče a habadabaha. Asi tak. No a teď bych vám chtěl ještě teda dát malinký oznámení, že teď na nějakou dobu budu mít zase takový ten výpadek v tvorbě, je to kvůli tomu, že fakt nestíhám. Samozřejmě pokusím se co nejdřív vyrazit někam něco točit. A další info, tak nejspíš bude výpadek od 7. dubna do, dejme tomu, 11. 12. záleží, kdy mi ženu přivezou zpátky z porodnice, nebo když ženu přivezou zpátky z porodnice, z nemocnice. Bohužel jde na operaci se žlučníkem, po porodu mají geneticky vrozenou nějakou vadu, že jim odejde žlučník. Stalo se to i sestře, i matce, blablabla.
No a žena takhle byla taky, takže budu na ošetřování, budu se tady s malým potýkat sám. Takže maximálně, že vám natočím nějaký povídání z procházky nebo něco takového, až malýho vymu ven. Ale normální standardní videa bohužel nebudou. Tak, to by bylo tak nějak jako zhruba všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Já se pokusím teda natočit toho, co nejvíce, že bych možná tu pauzu dělat nemusel, ale záleží, jak se to povede. Teď jsou trošku větší problémy se vším všudy, takže záleží, jak to půjde stihnout. Zatím ahoj a uvidíme se u dalšího videa. Kdybyste měli nějaké dotazy, kotazy nebo takhle zajímavosti, samozřejmě mi napište. Ahoj a u dalšího videa.